Co blbneš, zbláznil jsi se? Nemůžeš všechny zabít. Promiň, kámo, to bylo omylem. Náš Matěj, ten ho má chlupatej, strká ho pod vrata, dráždí s ním kuřata. Mami, a co je to coura? Já. Hajzle jeden. Já jsem malej, ale šikovnej. Tati, prosím tě. Pepino, už toho máme dost. My taky. Na týsek se posral. Je to rebel! Nafrněná, egoistická. Nafrněná. Mám tě rád jak svíčkovou lásku, mám tě rád jak vepřový. Sejmníci kapři, přijmou tě jak bratři, raz a dva a dva, tři, budem rodina. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Myslíte, že umím vařit? Ne, správně, neumím. Proč? Protože. Tečka. Ne, až zítra, ty Einsteine, jasný, padej. Teďka. Haha, učit sa? Prečo? Veď všetci skončíme na pracáku. Padej, děvko, běž! 3 vojáky těžce zranil, 2 zhmoždil a 1 zesměšnil. Ahojky, to je ale ňaminka, jezdím růžovým Peugeotem. Ser na koláčky. Pojď se mnou do kuchyně, lítá tam drak. Haló?